Já jsem si tady připravil za poslední rok, ale dostanu se potom ještě k dalšímu časovému období, těch milníků, čeho bylo vlastně za ten letošní rok, řekněme v uvozovkách, dosaženo na té globální úrovni. V březnu v Nairobi došlo k dohodě mezi státy o tom, že zastaví nebo že je nutné zastavit znečištění plasty. Vlastně do konce roku 2024 má být připravena globální úmluva o zastavení znečištění plasty a těch pár čísel, který jsem tady alespoň pro představu uvedl, naznačuje, že i že tenhle ten aspekt bude pro ochranu přírody a životního prostředí sehrávat důležitou roli. Ten samý měsíc také v Nairobi proběhla připomínka 50 let vzniku programu OSN pro životní prostředí, je vlastně na, řekněme z toho globálního hlediska ten hlavní orgán, nebo řekněme spíš program v té oblasti životního prostředí. A pokud se podíváme, a nebojte se, já to tady nebudu jedno po druhém přečítat, ale těch věcí, které se udály právě od toho vytvoření globálního systému ochrany přírody a životního prostředí, se z toho událo poměrně hodně, ale jak bylo řečeno už úvodem, to, co už se událo, ještě neznamená, že jsme tam, kde bychom potřebovali být, ale já jsem tam zvýraznil alespoň některé z těch věcí, které z mého pohledu, a každý to může mít tady samozřejmě trošku jinak, je vhodné vzít teď v potaz, ať už to byla ta první konference o lidském prostředí v roce 72, přijetí prvních úmluv na globální úrovni o prevenci znečištění z námořní dopravy, o mezinárodním obchodu s ohroženými druhy už na začátku 70. let, na konci 70. let úmluva o stěhovaných druzích, o přeshraničním znečištění ovzduší. Na konci 80. let potom vlastně položení základů udržitelného rozvoje ve 21. století, ten známý report Our Common Future, v roce 88 vznik IPCC, Bazilejská úmluva o nakládání s nebezpečným odpadem, úmluva o biologické rozmanitosti, summit země, přijetí UNFCCC, tedy rámcové úmluvy OSN o změně klimatu, o zastavení dezertifikace, Rotterdamská úmluva, když se podíváte potom na ten začátek našeho nebo současného století, tisíciletí, tak je ten seznam ještě delší a já bych se snad zastavil alespoň u toho posledního, i když se tam ještě k tomu vrátím v tom svém krátkém vstupu, je přijetí nového všeobecného práva na zdravé životní prostředí, což bylo nejprve v roce 2021 přijato Radou OSN pro lidská práva a v loňském 2022 v červenci posvěceno všemi státy OSN, tedy těmi 193 státy, které zasedají ve Valném shromáždění. V červnu se konala konference Stockholm plus 50. Já jsem tady alespoň z toho vytáhl, řekněme, jeden citát, který mi přijde vlastně velmi případný pro tu současnou situaci, kdy už vlastně v tom roce 72 tehdejší premiérka indická Indira Gandhiová upozorňovala, že život je jen jeden, svět je jenom jeden a všechny otázky našeho světa jsou dnes propojené, ať už je to populační exploze, chudoba, nemoci, znečištění, jaderné, biologické, chemické zbraně. To je všechno jeden začarovaný kruh a každý z těchto problémů je důležitý a naléhavý, ale zabývat se jimi jednotlivě by bylo zbytečné. Nemáme jinou možnost, než spolupracovat na globální úrovni na řešení všech našich společných problémů. Myslím, že tohleto je v současné době nejen v oblasti životního prostředí, ale i v oblasti sociální, ekonomické a samozřejmě v neposlední řadě i v té bezpečnostní oblasti vlastně velká výzva. V červenci, jak už jsem uvedl, posvětilo Valné shromáždění právo, všeobecné právo na zdravé životní prostředí.
po celý rok probíhaly osvětové kampaně UNEP, programu OSN životní prostředí, ať už to bylo ke světovému dní životního prostředí, což je 5. června od roku, jestli se nemýlím, 1973, k mezinárodnímu dni čistého ovzduší, k mezinárodnímu dni povědomí o plýtvání jídlem. To jsou všechno vlastně věci, které souvisí právě i s tou ochranou biodiverzity. V listopadu tedy proběhla konference v Sharm el-Sheikhu v Egyptě, COP27, z mého pohledu snad jenom dvě důležité věci. Ten nejdůležitější výsledek je ustanovení klimatického fondu ztrát a škod, byť to má samozřejmě ještě další obrovské výzvy, které se s tím pojí. Nicméně v oblasti snižování emisí k žádným velkým změnám, k žádnému pokroku, ono se to snad ani neočekávalo, nedošlo, byť sice státy deklarovaly dál udržení toho limitu 1,5 stupně oteplení, nicméně v této oblasti vlastně k žádnému posunu od Glasgow nedošlo. A snad je výzva, řekněme, z vedení OSN, že je nutné se přesunout, řekněme, k těm účinným opatřením a řešením na ochranu planety, což samozřejmě s klimatu, což samozřejmě souvisí s ochranou přírody a biodiverzity. K tomu COP 15, myslím, že tady jsou odborníci, kteří to téma řeší a řešili přímo na místě, takže já se omezím pouze na dva body, které mně připadají důležité a jsou to asi ty nejdůležitější výsledky, tedy přijetí toho globálního rámce na ochranu biodiverzity do roku 2030, zajistit ochranu 30% pevniny a 30% oceánu. A ještě tam další to 30x30, respektive 30x30, že rozvinuté státy se zavázaly, že do roku 2030 uvolní 30 miliard dolarů pro rozvojové země, aby byly schopné se v tomto směru přizpůsobovat těm novým podmínkám. A poslední bod, který tady mám, je upozornění na velmi zajímavý článek, který vyšel, tuším, že v prosinci, na listopadu už v New York Times. Myslím, že to je volně přístupné, ale nejsem si jistý. Autorem je Johan Rockström a vlastně zabývá se problematikou polikrize, to znamená těch mnoha krizí, kterým v současné době ten náš svět čelí. A jedním z důležitých prvků právě té argumentace tohoto článku je, že je vlastně nutné posílit systém spolupráce v oblasti vědy, protože máme samozřejmě odborníky na různé oblasti, ať už je to biodiverzita, ať už je to klima, ale nemáme samozřejmě schopnost dohlídnout toho, jakým způsobem čerpat a vlastně uplatňovat na té politické úrovni to, jak krize se vzájemně ovlivňují, že je to na závěr z mé strany doporučení na tenhle článek Johana. Děkuji za pozornost.